vám ráda představila jednu z nejlehčích aktovek na trhu. Jedná se o Biggie Max Tricky a má pouze 650 gramů. Tato aktovka je vhodná pro děti od 1. do 3. třídy. Má opět hromadu reflexních prvků vepředu na aktovce, po bocích, na ramenních popruzích a odrazku. Aktovky Biggie Max mají samozřejmě krásné obrázky, které se dětem velice líbí. Aktovka má 2 kapsy na lahev na pití, které jsou opatřeny dírkou, takže když se vylije tekutina v kapse, tak vyteče z aktovky ven a ne dovnitř. Aktovka má pevné dno, na kterém jsou nožky a zabezpečí tak stabilitu aktovky a ochrání před špínou a vlhkem. Aktovkám Biggie Max nechybí ani ergonomicky tvarovaná záda, díky nímž dětem dobře sedí a jsou prodyšná. Polstrované ramenní popruhy jsou ve tvaru S a usnadňují manipulaci s aktovkou. Jedná se o jednokomorovou přehlednou aktovku. Zadní přihrádka uvnitř aktovky je určena pro těžší předměty, například učebnice, čímž se zajistí rovnoměrné rozložení hmotnosti na celá záda. Přední kapsa je určena pro box na svačinu nebo penál, po případě na nějaké drobnosti. Ve výku aktovky je umístěna fóliová kapsa na rozvrh. Zipová kapsa je vhodná na klíče, drobnosti, peníze. Horní část aktovky je zajištěna zdrhovadlem. Součástí aktovky je penál naplněný značkovými pastelkami německé firmy Eberhard Faber. Pastelky jsou správně trojhrané, takže vhodné pro prvňáčky. Dále je zde sáček na přezůvky nebo tělocvik. A to vše v designu aktovky, tak aby si je prvňáček snadno zapamatoval.